Podzim je tady a zanedlouho začne také plesová sezóna, která probíhá až do měsíce března následujícího roku, kdy se konají nejenom plesy maturitní, ale i bály různých spolků a společností. Takovou tou první vlašťovkou mezi plesy je i tradiční ples seniorů. Letos jsme to s kolegyněmi z Domova pro seniory pojali trošku pohádkově. Vymysleli jsme letos, že uděláme maškarní ples. My zaměstnanci jsme všichni v maskách, klientům jsme nabídli pouze kloboučky, takže pro ně je to v podstatě taková kloboučková party. Akci nemohl zahájit nikdo jiný než klienty oblíbený ředitel pan Kolert a poté již to pěkně v kole roztočil. Pozvání na ples tradičně přijela i starostka města Žatec paní Zdeňka Hamouzová. No tak už je to třetí ples, takže bych řekla, že našlápnu to na tradici. Jsem pravidelným účastníkem, vidím, že jsou dneska mladší klienti, protože přece jenom Domov pro seniory má další nové osazenstvo a je to tady znát. Jednak tak nálada je tu vždycky dobrá, ale přece jenom jsou tu trošku mladší ročníky se objevily, dost lidí neznám, ale budu mít příležitost určitě se s nima poznat a paráda. Roztančená kolečka a Jaroslava Panská, tak to je další tradiční host plesu seniorů, kdy ani letos neopomněla ukázat, co nového se s klienty naučila v tanci na invalidním vozíku. Roztančený kolečka nepřestali tancovat, stále tancujou. Letos máme rekordní počet kurzů a čeká nás ples. Zájem o ples projevil letos i host v podobě arabského šejka, žebinový patron Domova pro seniory v Žatci, tombola a dražba kloboučků, které si sami klienti vyrobili v rámci svých pracovních terapií, byla zajímavou, úspěšnou novinkou. Seniori a jejich rodiny tento nový nápad přijali s povděkem a již dnes se domlouvají, jakou že si to masku vyrobí na ten příští čtvrtý ročník seniorského plesu. Plesů jsme měli už několik a tento třetí ples je vlastně ozdobený tím, že je maškarní, neboli každý klient si mohl nějakým způsobem vytvořit to, za co chtěl vystupovat. Tak to je takové hezké na tom dnešním plese. No a to, že to seniori pořádně rozjeli, posuďte nakonec sami. Jsou movitější. Já ti nabízím snídaní v trávě, teď právě.